Jsme tam? Běží to? Stále jo. Tak jo, jdeme na to. Dneska pro vás máme 4 top cviky pro hráče a brankáře, protože se občas stane, že se takhle sjedeme s Martinem. To občas se stalo po asi 3 letech, takže občas, prosím, má růst. Jenom po dvou. Asi jo, dobře, tak má to různé časové rámce, to občas. Každopádně, občas se stane, že se sejde jeden brankář a jeden hráč a chcou si užít florbal a chcou něco natrénovat, aby to mělo nějakou hodnotu. Takže Martin si připravil 2 cvičení, já jsem si připravil 2 cvičení, no a ty vám dneska ukážem a vy se můžete stáno naučit a dělat je taky. Martine, co jsi pro nás připravil? Na stíni, my to ještě budeme komentovat, ale na stíni, co tam máme? Na stíni, bude to ochytání a ostřílení, je to tak? Ano. Výborně. Prostě zkráceně přesun a potom přesunu i hned chytání. Takže. Já jsem rád, že jste takhle. Já jsem s tímhle nástinem moc spokojený, já jsem si to dobrý. Tím toho se loučíme a jdeme pro boha radši něco dělat, protože mluvení to dneska nebude. To není ono. Ne, vypínám. Cvičení číslo 1, zahřívačka. Pojďme na to. Nejdříve se podíváme na to, co vlastně dělají oba dva, jak hráč, tak brankář. Hráč si 5x zadribluje a vystřelí, zatímco brankář jede vždycky přesun od tyčky na střed a snaží se chytat. Hráč má za úkol udělat 5 rychlých driblinků, samozřejmě nechce udělat chybu, aby mu míček ujel, a cílem je, aby byl tak rychlý, že brankáře nachytá nepřipraveného i hned po jeho přesunu. No a brankář? No tak ten se samozřejmě snaží udělat kvalitní rychlý přesun a dostat se rychle do základního postavení, aby měl co největší šanci vychytat střílejícího hráče. Takže oba dva jsou motivovaní být rychlí a dělat všechno kvalitně. Číslo 2 je zádovka. To se dobře pamatuje. O co jde? Brankář je zády ke střelci a střelec, aby jenom tak nestřílel, tak si musí backendem nahrát třeba o mantinel, zpracovat míček a vystřelit. Takže tady vidíte, jak to probíhá, a brankář co nejrychleji zase zády a šup to tam. Dělejte to tak, že hráč, který má u sebe míčky, tak řekne vždycky teď, aby brankář věděl, kdy a v jaké chvíli se má začít otáčet čelem k hráči a být připravený chytat. Hráč pěkně backendem a rovnou to sype na bránu. Brankář musí být co nejrychlejší to jde a najít nejrychlejší možný způsob, jak se dostat čelem ke svému střelci a být v dobrém postavení, aby co nejvíc střel pochytal. Stačí dělat po 4-5 míčcích. Číslo 3. Klikař. Jednoduché, jdeme na něho. Brankář je připravený v kliku, udělá klik a hned musí do základního postavení a chytat. Zatímco hráč musí udělat stahovačku okolo mantinelu, míčku, kuželu, čehokoliv, aby mohl co nejrychleji vystřelit. Opět tady platí jednoduché pravidlo. Hráč se snaží udělat tu stahovačku co nejrychleji a nejkvalitněji, aby mohl nachytat brankáře v netbalkách a měl větší šanci skórovat. Takže snažte se udělat rychlou stahovačku, mít míček krásně pod kontrolou a vystřelit zápěstím nebo tahem. No a brankář? Ten se snaží udělat rychle klik a jít hned do základního postavení, mít co nejlépe postavené tělo proti střelci a okamžitě reagovat na míček, který už vlastně letí proti němu. Takže je to výborný trénink postřehu i mršnosti celého těla. Číslo 4 je starý, známý, falešný střelec. Já ho mám tak rád. Tohle cvičení je naprostá fantazie, která vás úplně zničí a utahá k smrti. Cílem je, že hráč běhá okolo brankáře s míčkem, ideálně kolem branky, tam a zpátky, ale nestřílí, i přesto, že má třeba už odkrytou branku. Smyslem je, aby brankář se co nejdéle udržel v základním postavení na nohou a kryl co nejlépe tělem branku. Musí se rychle přesouvat, musí hledat každou skulinu, kterou by mohl hráč využít, no a hráč se zase snaží co nejlépe rozložit brankáře, pořádně ho vykoupat. Takže skvělý trénink pro oba dva. Druhou alternativou je, že se brankář může snažit vykopnout hráči míček. To znamená, snaží se více pracovat s nohama, naučit se, jak je použít tak, aby hráče odstavil od míčku nebo ho úplně vyrazil pryč a třeba získal míček pro své spoluhráče. Tohle je už opravdu hodně těžké, je to taková střední, možná vysoká škola pro brankáře, nicméně v mnoha případech, třeba i v televizních utkáních jsme viděli, kdy brankář dokázal nohou zachránit situaci, takže určitě si to minimálně vyzkoušejte u tohohle cvičení. Poslední bonusové 5. cvičení je ruční brzda. Je to taková novinka, kterou jsem vytvořil. Jde o to, že brankář musí jakoby spackat výhoz, to znamená nahraje svému protihráči, a musí tu situaci co nejrychleji a nejefektivněji vyřešit. Takže hráč je připravený s položenou florbalkou na zemi, aby mohl zblokovat vlastně ten jakoby výhoz po zemi, no a brankář se snaží co nejrychleji vrátit do brány a zabránit situaci.
Samozřejmě můžete jít třeba i do samostatného úniku. A teď si užijte Martina, jak se snaží vyslovit větu. Tak co, který cvičení se to nedáme ručky. To nedá jednoduchou větu. Tak dobře, kolo číslo 2. Klapka chce. Tak co, jak se vám líbilo tohle cvičení? Nemůžeš říct, tak co, jak se vám líbilo tohle cvičení a pak spadl na mě, tak to bylo to dobrý. Co s tím pak asi mám dělat s tím videem? Pojď, vrát se zpátky v klidu a teďka. Akce a ty máš říct, tak co, jak se vám líbily tyhle cvičení? Tak co, jak se vám líbily tyhle cvičení? Já věřím, že aspoň jedno z nich vás minimálně zaujalo a budete ho chtít vyzkoušet, ideálně všechny 4. Samozřejmě falešný střelec je stará známá, nicméně to vás fakt protáhne. Tu si jdete na záběr, to vás zničí i brankáře, i hráče. Dejte si sprchu domů a podívejte se na Star Wars. Nebo něco, co máte rádi. Na večerníčka. No, nebo florbalovýho, ty tady na tomto kanálu nějaký máme, že? Tak. Historický. V každém případě, dejte like, pomáhá to mému kanálu růst, to je fajn. Dejte odběr, protože pár videí tady ještě asi bude. S Martinem tak. Taky, takže něco bude, tak ať jsme jako v kontaktu. Sdílejte, že jako Charlie zase něco dělá, že to bylo fajn, ať se to dozví zase tlupa vašich kámošů v klubu, prostě kdekoliv, no a já se na vás těším zase příště. Martin, taky. Taky. Těšíš se nebo se netěšíš na ně? No, těším. Těší.